pro rozhodčí dneska také těžká práce, hlavně bude Ondřej Berka. Prozkoumáme obě dvě sestavy. Fendrich, to byl klíčový muž výhry Opavy nad Boleslaví. Vychytal nulu, chytil i penaltu Komličenkovi. V obraně jsme viděli, dá se říci, ustálené hráče, včetně kapitána Žitka, který bude hrát levého beka. Na druhé straně je kapitánem také levý obránce Jiří Fleischmann. Ten si tady vydobil takovou pozici, že kapitánskou pásku také navléká. A tady sestava Baníku. Po druhé je tam Daniel Holzer, který dlouho čekal na tu šanci, ale vzhledem k tomu, že dneska není k dispozici Rudolf Reiter, tak Holzer zůstává v sestavě. A uvidíme, zda to bude znovu na pravé straně, byť je levák a Kuzmanovič zase v opačném gardu, tak aby si balon naváděli na prostředek. Takovýhle záměr měl Bohumil Páník. Já si myslím, že to bude, že Kuzmanovič nastoupí nalevo, Holzer na druhé straně, a kdyby náhodou třeba něco nelíbilo trenérovi nebo nedařilo se některému z hráčů, jak je klidně může prohodit, v tomhle tom není problém a myslím si, že oba dva s tím nemají problém, jestli hrajou vlevo nebo vpravo. Dědič a tam je úplně volný Sus, obrovská šance Sus, Laštůvka mi posunul na tyč a Baník přežil obrovskou příležitost. Opava mohla jít do vedení po 10 minutách, Laštůvku bolí ten zákrok, i když to nebyla razantní střela, tak si tam něco udělal, ale Sus měl tedy tutovku. Chtěl jsem říct, že Dědič už trošku provál tu situaci, že měl dřív hrát na Suse, ale Sus i v tuhle chvíli si výborně převzal balon, krásně zakončil, Laštůvka reflexivně a ohromná klika pro Baník a ohromná smůla pro Opavu. Fleischmann teď šel něco šeptat Smolovi, který tam dělá tu baníkovskou mini zeď. Sedm hráčů Opavy ve zdi a v té baníkovské čtyři Fendrich opravdu nemůže vidět vůbec nic. Kuzmanovič a Fendrich zůstal stát, počkal si na ten balón a vyráží. No, to byla ta druhá varianta, co si říkal na stranu golmana. Tady to golmana, jestli udělá ten úkrok nebo ne. Fendrich zůstal výborně stát. Kuzmanovič trošku počítal s tím, že Fendrich nic neuvidí, ale tady se mu, teď to vidíme, odkrylo místo. Opava jde do dobrého kontru. No a to je obrovská šance, jenže v poslední chvíli odehrál balon hrubý Mondekovi. Ten už se chystal k tomu zakončit. A výborný náběh Mondeka i výborná nahrávka a potom ještě pochválím Mondeka jednou za to, jak se ho přebral a šel mezi dva. Teď vidíte, jak si křičí o balon, dostal, tam už samozřejmě si musí dát v rámci pozor na to, aby nebyla penalt, a tady výborný zákrok. No, nebezpečná přihrávka. Jánoš to přečetl a Souček za žlutou. Jo, a teď Jánoš zbytečně, Jánoš úplně zbytečně. No. Chápu ho, protože Souček prostě fauloval za žlutou, ale Jánoš by měl udržet ty nervy na úzdě, pak ho udeřil rukou. No, pak je otázka, kam ho udeřil, protože mě to připadalo tady teda z dálky, že Jánoš ho trefil do obličeje. A máme tady video rozhodčího a samozřejmě, pokud se na to podíváme znova, tak se můžeme klidně dočkat jiné karty než žluté pro Součka. Přesně tak. No, já si myslím, že spíš pro Jánoše. Ne, tak Souček žlutou dostane určitě, ale jasně, ještě přijde další možná pro Jánoše. A teď je otázka, jakou intenzitou vedl Jánoš ten úder, jak to bude vypadat opakovačka. Že Souček udělal krásnou rugbyovou skládku, to je jasný. Pojďme se na to podívat. Tady Souček neřešil nic jiného než faulovat. Červená karta. Tady vidíme ještě žlutou v opakovačce a už je tady červená. No ale rozhodčí ještě všechno nemá jasné a jde se podívat přece jenom k monitoru. Tak aby nakonec ještě Jánoš se nevracel na zpátek. Já osobně, teda já si myslím, že možná mu dá červenou rovnou. Červenou, přesně tak. To je jediné, co tady může rozhodčí zkoumat, protože nic víc v tom nevidím. Souček jasná žlutá.
To je bez debat. Pozor. Přesně tak, volá si Jánoše na zpátek, ten už je ale někde v tunelu, v kabině. On dá červenou rovnou. Marek Jankulovský hodně rozohněný. Tomu jsem i rozuměl, co říkal na dálku. No. Jo. Ruší žlutou a rovnou červená. Přesně tak. To je to, co na tom jsme se asi shodli. Fanoušci samozřejmě myslí, že jde zpátky, ale... Dostal za ten faul na Dědiče. Přesně tak. A teď neudržel nervy po tomhle samozřejmě faulu. A jasná facka, no, není co řešit. Tady mohl dostat rovnou červenou. Ale přesně tak, to jako možná i kdyby Janoš neměl žlutou, tak ji možná rozhodčí vytasí, ne? Jasná červená. Letos znovu bojuje o skupinu o titul a navíc vyřadil Slávy v poháru a teď jde dopředu, Smola se natahuje. Tak konečně něco, kdy byl pořádný ruch kvůli fotbalové akci. Diop, skvělá přihrávka, Fleischmann. Tak to bylo zatím asi nejhezčí ve druhém poločase. A i překvapení asi pro Fendricha, protože čekal spíš nahrávku a Jirka to vzal tady na sebe a vůbec to nebyla špatná střela. Diop krásně narysoval přihrávku, myslím, že krásná řešení střela. Fleischmanna výborné, výborné. Šla tam? Přesně tak. No, Šídek měl štěstí, on hlavičkoval von ke Granečnému a pak už by špatně chytal Kuzmanoviče. Řezniček. Tak máme před sebou nějakých 10-12 minut, tak možná čas pro chlapce, aby do toho trochu šlápli na obou stranách. Ať vidíme ještě trochu toho fotbalu, protože dneska se nám ho moc nedostávalo. Šuc a tam je úplně volný Simerský a to byla tutovka Dominika Simerského, ale Laštůvka dokázal utemovat místo u tyče. Krásný centr. Tohle to bylo i dobře zakončený. O tyčku se balon odrazil, takže tak. Po druhé tyč pomohla Laštůvkovi. A on to vytáhl do té tyče tam rukou. Stejně jako v prvním poločase proti Susovi. Fleischmann. No a skvělý Fendrich. Tak teď jsme to měli úplně v ideálním úhlu. Ta hlavička byla nádherná. Vytasil fantastický zákrok, možná i zákrok zápasu. Určitě, Diop hlavičkoval velmi dobře a tohle byla Robinsonáda, naprosto úžasná od Fendricha. A Fendrich v protipohybu, pozor, on se vracel. A ještě jeden roh. A konec zápasu, Baník Opava ve velkém slezském derby. Před téměř 13 tisíci diváky, bohužel bez gólů. Byl to velký boj v fotbalu, nebylo tolik. Já bych řekl nakonec remíza zasloužená, protože své šance, i když nebylo tolik, měli oba dva celky. Opava dvakrát trefila tyč po zákrocích Laštůvky, musíme ho pochválit, jak v první poločase proti Susovi, tak ve druhé proti Simerskému, ale pak musíme zmínit tuhle situaci, kdy ve čtvrté minutě nastavení Fendrich chytil jistý gol Diopovi. Vyzdvihnu, souhlasím, že remízový zápas, bohužel pro fanoušky a pro nás 0-0, dva muži zápasu, na jedné straně Laštůvka, na druhé straně jednoznačně Fendrich. Ještě se mi docela líbil Jirka Fleischmann. Mě obrátilo, Opava to měla daleko více ve druhém poločase, ale přece jen ta konstruktivní hra jí moc nešla proti Baníku, který hrál v deseti, protože Adam Jánoš byl vyloučen v první půli. O tom všem asi bude mluvit Jiří Fleischmann s Petrem Hrčkou. Přesně tak, Jiří Fleischmann. Jirko, pojďme nejprve k prvnímu poločasu. Překvapila vás Opava, protože vy jste měli problém s tím jejich vysokým pressingem? Tak měli problém, spíš my jsme do toho nestoupili dobře. My jsme věděli, že Opava prostě do toho vlítne. My jsme se na to připravovali, ale přišlo mi, že jsme byli zbytečně nervózní, nepodrželi jsme balón. A místo toho, aby jsme toho jejich pressingu, kdy po nás vyskakovali, po jednom využili, tak jsme se dostali pod tlak, ale postupem času jsme se z toho dostali a paradoxně v deseti si myslím, že jsme byli lepší, než když jsme byli v jedenácti.
Přesně tak, mně to přišlo, že Opavě v vozovkách ta přesilovka spíš uškodila. Taky mi to přišlo, protože jak jsme byli o deseti, tak mi přišlo, že chtějí si hrát zadu a čekat, až nás vytáhnou, ale my jsme čekali od půlky a připravili jsme se a jim nezbylo nic než kopat křižní balony a s tím jsme si poradili a krom té jedné hlavičky, co tam Vlášty pěkně chytil, tak si myslím, že neměli nějakou vážnější šanci. Jirko, děkuju a poprosím Filipa Součka. Filipe, byl jste vyhlášen hráčem utkání, tedy diváky, tak to možná znamená, že přece jenom se podařilo trošku Pavla Zavadila nahradit. Tak jo, tak snažil jsem se ho nahradit, co nejlíp to půjde a jsem strašně za tu cenu ráda, je to motivace do další práce. Pojďme přímo tomu zápasu, i Jirka Fleischmann říkal, že paradoxně Opavě možná ta přesilovka spíš uškodila. Abych pravdu řekl, tak asi trochu ano, jsme zvykli hrát trochu zezadu do breaku a do té plné obrany se nahrálo špatně. No. Přesto po dvou zápasech pod novým trenérem Balcárkem máte 4 body, počítali jste s tím? No tak chceme uhrávat co nejvíc bodů a myslím si, že i ten bod z Baníku je dobrý. Já vám děkuju. Bude hodnotit trenér Opavy Jiří Balcárek, tak po dvou zápasech pod vaším vedením 4 body za sebou soupeře jako Mladá Boleslav a Baník. Já vím, že člověk a trenér si nemá klást malé cíle, ale upřímně, čekal jste to? Tak já jsem klukům už před zápasem řekl, že vlastně se tady cítím jako doma, chci, aby hráli jako v domácím prostředí, aby jsme hráli agresivně, aby jsme hráli na soupeřově polovině, aby jsme napadali ve více lidech a myslím, že ten Baník jsme překvapili, že možná čekali, že budeme hrát z hlubokého bloku, a my jsme byli hodně aktivní. Pak jsme si tam vypracovali 2 takové šance, z kterých jsme mohli dát gól, mohlo to být 0-1. Nedali jsme, potom přišlo to vyloučení a jsem kluky nabádal vlastně, že to není jednoduchý hrát do 10, což se taky potvrdilo. Čím to, že vám uškodila právě ta přesilovka, shodl jsem se na tom s předřečníky vašimi? Tak já bych neřekl, že uškodila, on je takový fotbal, ono to není někdy jednoduchý z toho pohledu, jakoby když se oni ještě víc semknou a potom se musíte prosazovat, každý od vás očekává, že budete lepší proti vlastně 10 a ono to je potom pro ty kluky těžký. Místo Pavla Zavadila zahrával standardní situace mladý Filip Souček, kterého diváci zvolili hráčem utkání. Je to i o trenerské odvaze svěřit takovou klíčovou roli takhle mladému hráči? Já nemám problém, když vidím, že ten hráč má určitou kvalitu a on má, to jsem viděl v těch tréninkách, prostě tak jsem si s ním dal individuální pohovor a prostě vzal jsem mu takovou sebedůvěru prostě a povedlo se to. Já vám děkuju a poprosím vašeho kolegu, trenéra ostravského Baníku, pana Bohumila Páníka, který už k nám přichází z lavičky. Pane trenére, tak pojďme hodnotit ten zápas. Jirka Fleischmann řekl, že vstup do toho zápasu, ten první poločas, kdy Opava velmi aktivně napadala, se vám vůbec nevyvedl. No, my jsme měli paradoxně 2 veliké situace v druhé půli, kdy jsme hráli o jednoho míň. Obě 2 ty situace vychytal golman, takže nakonec 0-0. Někdy to tak je, prostě, že ten fotbal je jiný. Soupeř vyrukoval s maximální agresivitou a do soubojů tyto míče nám to nesedělo v první půli a paradoxně na tu jejich agresivitu my jsme doplatili. Co říct si k tomu zákroku Adama Jánoše, který dostal vlastně červenou kartu, co mu řeknete, protože bylo to nedisciplinované? Já jsem to neviděl, takže až to uvidím, tak to posoudím. Já vám jenom řeknu, bylo tam vlastně úder do obličeje Filipa Součka. Že jo, ten hráč padá, já to musím vidět celý v kontextu, taky jsem ten fotbal hrál. Tak vám řeknu, jo, byla to nedisciplinovanost, nebo to byl prostě pád, souboj a tak dál. Trenére, děkuju.